100 gramů sádla rozpustíme v hrnci. Přidáme 400 gramů nahrubo nakrájené cibule, kterou osmažíme do hněda. Když je cibule hnědá, přidáme 6 stroužků česneku, které jsme nakrájeli na jemné kousky. Společně s cibulí smažíme 1 minutu. Přidáme 140 gramů rajského protlaku, který vyrestujeme. Do základu dáme 800 gramů mletého hovězího masa. Do mletého masa dáme sůl, pepř a 1 lžičku mletého kmínu. Společně restujeme. Do vyrestovaného masa dáme 4 lžíce hladké mouky a 2 lžíce mleté červené papriky. Společně minutu smažíme. Zalijeme litrem a půl hovězího vývaru a vaříme alespoň 1 hodinu. Do hotového guláše dáme 400 gramů nakládaných fazolí, 1 lžíci majoránky a vaříme ještě 10 minut. Fazolový guláš můžeme podávat s vařenou rýží, chlebem nebo hranolkami. Přeji dobrou chuť a pokud se vám video líbilo, budu rád, když mi dáte odběr, like a video budete sdílet. Naschledanou u dalšího videoreceptu.